Nazdar, zdravím lidi, zdraví vás Raider a já vás vítám u nového videa z Robloxu a dneska si zahrajeme strašidelnou nemocnici. Já doufám, že se vám video bude líbit, pokud ano, tak určitě nezapomeňte nechat like, doufám, že se nebudete moc bát a myslím si, že můžeme jít na to. Určitě to nějak nehrajte v noci, protože v noci se moc hororové hry nemají hrát, abyste se u toho nepokadili. Každopádně, zatím to tady vypadá docela divně, koukejte na to, třeba tady týpek je úplně nasranej. Nevím proč. A sedí tu nějak divně. Tady hrajou dokonce karty, ty kráso. A někdo tu kope. Slyšíte to? Co to sakra bylo? Jsem slyšel, jako by to někdo bouchal. Každopádně, tady je kuchyň. A co je tady? Jdem se podívat sem, počkat. Tady jsou jakože záchody. OK. Já se chci ještě podívat do kuchyně, jak to tady vypadá. Dobrý den, můžeme jít dovnitř? Halo? Já nemůžu jít do kuchyně? Ach jo, jsem se tam chtěl mrknout, ale asi tam nic nebude zajímavého. Tak půjdeme třeba na pány se mrknout. Oh, jsme tu, nice. Tady jsou jediný otevřený dveře. Je tu záchod. Oh. 2 hodiny později? Ono se něco stalo, lidi. Proč je tu sakra krev? Co to je? Vážně? Někdo tu napustil krev. Tak jo, máme u sebe baterku a klíč, to jsem zapomněl asi... Počkej, měli jsem to na začátku nebo ne? Myslím si, že jo. Wow. Co? OK. Očividně tu někdo byl. Tato holka jí zalehl sloup, ty kráso. Tady je někdo přišpendlený na zdi. Oh my god. A co je tady? Co se stalo? Zeptáme se, co se stalo. Někdo na ně zaútočil. OK. Že už je skoro mrtvý, takže mu nemůžeme pomoct. Co máme udělat? Jo, je tady ventilace. Kde? Nahoře. Tady asi, počkat, zkusíme to. Oh, nice. Tak jo, jdeme. Ty zvuky, když chodíte, to je hustý. You will die. Co? Čus. Tady nějaký duch. Ale nic nám nedělá, takže v pohodě, můžeme jít dál. Oh! OK. Tady je krumpáč. Co tu mám sakra dělat? Můžeme jít tady? Key. Oh, klíč funguje, nice. Wow. Já jsem rád, že ten duch mi nic nedělá, jako, to je docela fajn. Kam tady? Oh, tady je nějaký portál? Co to sakra je? Oh. Někam mě to portlo, lidi. Protože jsme se nějak otočili. Jsou tu dveře vyražený a... Oh. Proč bych tam neměl chodit? Já se nebojím, lidi. Nevím jak vy, ale zatím se teda nebojím. Zatím mě tady nic nevyděsilo. Protože tu nejsou jakoby žádný strašidelný zvuky, takže je to v pohodě, si myslím. Tady je někdo mrtvej. Co tady, můžeme se taky podívat? Tady někdo krvácí. Já tam nevidím. Můžu se tam nějak dostat? Asi ne, asi to nefunguje. Tak jo, jdem se podívat. Bo kam se mám sakra podívat? Tady... Kam tady sakra mám jít? Není tady nikde díra? Jako jediné, co mi tak napadá, tak možná nějaká ventilace. A nebo nějaká díra tu. Co je tady? Dá se semka nějak jít? Tady to vypadá nějak divně. Nezdá se vám to, nebo se to zdá jenom mně? Počkat, co tady? Oh, tady! Já jsem si myslel, že to vypadá tady divně, protože jsem myslel, že celkově je tady ta stěna, ale ono to je tady, vidíte? Vidíte to tady také ze strany? Tak tady je prostě, jde vidět, že je to takový, jak to mám říct, vystouplý. A prostě se tady dá takhle projít, OK.
Tak, tady budeme potřebovat baterku. Oh! Oh! Rychle, běž. Oh. Co to sakra, ty jsem se skoro pokal. OK. Co to bylo? Něco píplo. Lidi, co se sakra tady děje? On je taky mrtvej? To jsou sakra všichni mrtví. A kam mám tady jít, bože můj? Neříkejte mi, že tady budu muset hledat zase nějakou díru ve stěně nebo tak. Oh! To tady nebylo. Funguje tu klíč? Nefunguje. Byly tu tady ty kapky nebo ne? Tady jsou prostě krvavý fleky. A proč sakra chodím, jako kdybych měl střevíce? Já se tady zkusím nějak podívat. Škoda, že mi nemůže tady někdo poradit, nebo tak? Zkouším všechny cesty. Počkat, tady je ventilace. Wow, au. Oh. Hej. Tak jo, jsme tu. Ah! OK. Nevím, jestli se budu moct dávat ty obrázky. Možná to budu zakrývat. A nevím, jestli vůbec jdu správně. Šel jsem správně, nebo ne? Halo? OK. Asi jdeme správně, ale proč má sakra kolo zapíchnutý v hlavě? Tady to už začíná být docela creepy. Wow. Oh! To tělo, jak vylítlo? Normálně mi z toho šel vraz po zádech teďka. Prosím, hlavně ať se tu nic neděje. Oh. Wow. Wow. Co se tu děje? Rychle pryč. OK. Někde jsme, ale nevím, kam mám jít. Tady jsou nějaký sochy. Klikneme. Cože? My musíme najít nějaký kód. OK. Tak jo, jdem se tady podívat nahoru a tady by měl být kód. Někde, asi. Tady je kód, 1337. OK, to bylo easy. Tak jo. Tady to bude muset zadat, jak to bylo, 1337, že jo? Funguje to? 1337. Enter. Wow. Tak jo, jdeme dál. Zajímavý obrázek teďka tu byl. Uha! A jde pryč ten obrázek. Koukám, že tady si hodně hraju s obrázkama, musím říct. Nevím tady sakra, kam mám mít. Nějaký bludiště, to se mi zrovna nehodí. Prosím. Já doufám, že tohle je správná cesta. Jestli ne, tak jsem v říti docela. Ale vypadá to jako správná cesta. Tady je černo. OK. Schody. Wow. A teď nevím, kam jdu. Oh, tady. Já doufám, že jdu správně. Prosím, ať jdu správně. Prosím. Jsme dobře? Já doufám, že ano. Někam padám. Je tohle to správná cesta, sakra? Hop. Jak se tam mám dostat? Oh, tady. Nice. Super. Wow. Prochází tu nějaký duch. Haló, je tam někdo? Cože? Spadl jsem do díry. A jsou tady nějaký pomníky. OK, co tady je napsáno?
Počkat. Tam je nějaká... Vidíte to? Tady je díra. Kam mám tady sakra jít? Hop. OK, takže musíme jít nejspíš tudy. Portla nás to? Do prčic! Oh my god! Oni tady furt dávají ty obrázky, ale já to tady asi nebudu moc dát, takže potom si to ještě tak musíte zahrát sami. Wow, tady je díra. Je tu židle. Prosím, ať už tu nic není. Sakra. Ať už je konec. Já se bojím normální obrázků tady. Je tu pračka. Můžu jít do pračky? Haló? Popravdě nevím, kam mám mít. Oh! OK. Takže asi jediná cesta bude tudy. Jo. Je tu krev. Jsou tu dveře. Prosím. Zachraňte mě někdo. Můžu jít sem? Něco tam je. Ale tady jsou otevřený dveře, takže nejspíš budu muset jít sem. Halo? Někam jsem spadl. Ah! Je tu sakra židle. Co tu dělá židle? Já sedím na židli, lidi. Mám židli, mám židli. Woo! To je všechno? Měli jsme najít jenom židli? Oh. Propadlo se to tu. Prosím, ať už je konec. Je tu plameňák. Čau, pane plameňáku. Kam mám sakra jít? Hej. Oh. Že by tohle se byl konec? Teď to vypadá jak finální cesta. Duchové. Všude jsou samý duchové. Ale nějak mě to neděsí. Mě nejvíc vždycky vyděsí prostě zvuky, že jo. Tady nějaká kanalizace. Oh, už bychom to zvládnuli? Tohle je konec? Lidi, my jsme to udělali, my jsme utekli ze strašidelné nemocnice. Aspoň teda myslím, že to tak je, protože tady... už nic jiného nevidím. Škoda, že to není aspoň něco napsaného, nebo tak. Ale nic, nikam už tady cesta nevede, podle mě. Ještě tady vyzkoušíme, kdyby náhodou... OK, tu nic. Tu taky nic. Fajn, tak jo. Já si myslím, že tady můžeme ukončit. Já doufám teda, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like. Kdybyste náhodou chtěli nějaký další takový v úvozovkách hororový minihry v Robloxu, tak určitě nezapomeňte napsat do komentářů. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čus, čus, čus.